Až tohle to uvidíš. Je to bomba. Neskutečný. Co? Takže ty jsi vlastně něco jako ten genius z filmu Čistá duše. Tohle vypadá složitě. Já tady nikomu volat dělat nebudu. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Find your identity, it's mind over everything. Měli bychom přezkoumat sled příčin a následků. I'm a